Hlučínské jezero již roky sužuje stolístek klasnatý, travina rostoucí pod vodní hladinou. Stojíme teď už vlastně u vodního kombajnu, který opravdu je v majetku města. Pořídit ho celá ta anabáze k tomu nebyla jednoduchá, opravdu všechno to trvalo. Kroku, které město učinilo, předcházely průzkumy a odborně zaměřená jednání. Po zvážení všech aspektů problému se zastupitelé rozhodli pro nákup speciální lodě. Tenhle ten stroj je druhý v republice, který je a navíc ještě nevyrábí v České republice, vyrábí se v zahraničí v Německu. Už jenom takzvané postavení na vodní hladinu od lodní správy podle českých státních norem, to opravdu jsou velmi komplikované záležitosti, my jsme rádi, že ho máme. I ta investice je nemalá, protože pořízení stalo 6 milionů 700 korun. Jedná se o lodní žací stroj, který rostlině neublíží a nechá jí dále čistit jezero, zkrátí však její oddenky tak, aby neobtěžovali plavce a návštěvníky areálu. Žací loď seče takzvaně, žne tu trávu 1,80 m pod hladinou vody. Jo? To tu rostlinu nevytrhává, stále ta rostlina bohužel v tom jezeře je, ale ona i z druhé strany čistí tu vodu jako takovou, proto máme tak čistou tu vodu tady v jezeře. Samozřejmě plavce to vůbec neomezuje, loď může řídit pouze vyškolený personál, taky to není jednoduchá záležitost, jo, takže opravdu musí mít odborné zkoušky, nebezpečí žádné nehrozí. Speciální stroj pocházející ze zahraničí pak budeme moci na vodní ploše zahlédnout v období od jara do podzimu. Předpoklad konec dubna, květen se postaví na hladinu, seče permanentně každý den. Nyní sečeme opravdu 6 dní v týdnu, od rána od 7 hodin do 7 hodin do večera a budeme sekat až do září, října. Zase tak, abychom loď mohli vyndat a zazimovat někde jinde. Z Hlučína Lenka Racko.